Tak, vážení přítomní, ještě jednou dovolte mi, abych vás všechny přivítal na závěrečné besídce. Co vás čeká? Čeká vás vystoupení žáků. To se skládá z dvou takových hlavních částí. Nejprve mají třeťáci a čtvrťáci připravenou takovou reví na 4 hodinky. Pak se vám představí samozřejmě všichni ostatní. Já už teď musím říct, že po téměř 10 měsících lítých bojů od toho září je ten kolektiv značně zdecimovaný dneska. Fakt teda utrpěli jsme ztráty. Tady nám sedí jeden čtvrťáček se zápalem plic v první řadě, protože tady prostě chtěl být. Máme doma dalšího čtvrťáčka, uvidíte sami podle hlasu, že ne všichni jsou v ideální formě, ale budeme bojovat do roztrhání těla až do posledního dne. Jak se říká, tak užijte si to i tak. Já doufám, že se pobavíte, že se třeba zasmějete. Občas je to trošku navážno, tak jak to tady vždycky bývá. Ať dlouho nemluvím, podívám se, co mám napsáno. Třeťáci a čtvrťáci mají na úvod připravenou tak zhruba na 4 hodinku. Ani ne divadlo, já jsem to nazval reví, jmenuje se to Svátek zvířat. Jde o to, že třeťáci a čtvrťáci si prostě vybrali zvířata, kterými by chtěli být. A paní učitelka z toho tak nějak udělala takový příběh ze zpěvy, nevím, jestli mám říct kystánci, uvidíte prostě sami. Takže reví s názvem Svátek zvířat začíná a já vám všem přeji příjemný zážitek.
se mnou, že kluci běželi pro necky. Už jsem viděl, co mě čeká. Protestoval jsem v chlívku. Ze mě chcete dělat škvarky, ovárky, polívku. Rozlobil jsem se, drcnul hlavu, povolila závora. Dnes se řezník zpamatoval, zmizel se rychle z hora. Běžím, uteklý mě trnice, ovárek je lítka. Běžím rychle, běžím stále, hodí mi už kopítka. Pytel zázvoru, Ježek za ní pospíchá, že jí pytel vyspíchá. Zajíčku, běž za ní, seberý to koření, liška se mu schovala, ještě se mu vysmála. Gentleman ten tuto pones. A já ti za to nesmí k večeři. Jestli pak to víš, že mám v hlavě myš, dělá mi tam hlody, způsobuje škody, to si teda piš. Těžko se hledá, nebo ti dá, provádí se v šedé kůře, den ode dne je mi hůře a ty klidně spíš. Nejhorší na této myši je, že na jméno Lenka slyší je. Myšičko, myš, poleď se mnou na výlet. A co z toho jako budu mít? Podíváš se na svět zvíčky a uděláš dobrý skutek. A jaký? Zaplníš mi bříško. Tohle. Tancujte, myši, která vás neslyší, a která je veselá tu. Já vezmu do kola,
fungovalo? To já nevím, můžeš to zkusit. třeťáci a čtvrťáci na úvod. Mně se teď hrozně líbilo, jak on tady mohl vylízt ze spacáku, ve kterým spávám normálně já na kole.
Asi jsme tak zhruba stejný postavy. Takže třeťáky, čtvrťáky jste viděli, prvňáci a druháci to v tuto chvíli měli fakt hodně těžký. Vydržet celou tu dobu v klidu a prostě nebavit se se sousedem, nehrát si s autíčkem, prostě být tam zalezlej a mlčet, protože vystupují jiní. Fakt to pro ně není lehký. No a já už je tam teda nebudu trápit. Prvňáci, druháci, pojďte něco zaspívat. Tak, my jsme si pro vás připravili 3 písničky. Začneme písničkou, která se jmenuje Když jde malý bobr spát. Rozdělí se na druháky a prvňáky. A my jsme si připravili jako druhou písničku z dílny pana Jiřího Suchého. A já když jsem chodil na výšku, tak oni nám vždycky říkali, rostliny se pěstují, zvířata se chovají, pamatujte si to, prosím vás, do té prvouky. Je vidět, že Jirka Suchý teda nechodil na peďák, protože tam v té písnice se zpívá hoši a děvčata, pěstujte koťata. Jo? Takže bude to písnička Malé kotě. Může? Kotě, ha, ha,
Prosím vás, teď to neberte obrazně, jo? Ta písnička se jmenuje Pět Ježíba. To byli prvňáci a druháci. Já jsem byl milé překvapen. Holky se smály nejvíc za tu dobu, co to zkoušeli. Tak, prosím vás, dál budeme pokračovat písničkama na flétnu. Máme kroužek flétny připravených 6 věciček. Nejprve se vám představí všichni ti, co vlastně do toho kroužku chodili. Tak, flétnaři, pojďte. Takže můžeme. Bude to písnička známá a bude to písnička, která začne jednohlasně, bude mít 3 stejné sloky, bude pokračovat dvojhlasně a skončí trojhlasně. Takže jdeme na to. 3., 4. Další písničku vám zahraje Radimek sám. Já vám tomu řeknu jenom tolik. My vlastně hrajeme na flétnu 2., 3., 4. třída, takže máme 3 takové základní skupiny. Jedna skupina jsou začátečníci, druhá skupina jsou pokročilí, třetí skupina jsou hudebníci. Radimek v těch pokročilých, jako ten, který chodí druhý rok, zůstal sám. Já před ním smekám, já vám můžu říct, já už tu besídku hraju, nevím, po 150 a furt jsou nervózní. Není to pro něho vůbec lehký, to, co on hraje, zahrát to sám, už jenom tady před vámi, že vás tady celkem je. Jak říkám, pokud to zahraje tak, jak má, a i kdyby to nezahrál tak, jak má, tak mu prosím vás věnujte velikánský potlesk, protože hrát sám pro tolik lidí opravdu není jenom tak. Zahraje vám písničku, která se jmenuje Práva som já.
zahraji písničku. Ona měla i pěkná slova, ale nebylo to tak zas až, že bychom to předělávali. Ona je poměrně vysoko na zpívání a navíc, jak sami ještě uslyšíte, zpívat budeme hodně, tak jsme zůstali jenom u té verze zahrát tu písničku na flétnu. Je to písnička, která se jmenuje Riki Tiki Šubarubi. Tak další na řadě jsou družináři. Družináři vám, jeden vám zaspívá nebo zaspívají vám, něco vám předvedou, já bych spíš řekl, že je to takový videoklip. Originál hudba je Crash Test Dummies. My jsme sáhli po hudbě, k tomu jsme použili slova české kapely Sentex. Pokud vám název Sentex nic neříká, tak je to kapela, která v originále, pozor, ne jak to zpívali ti dva, jak se jmenují ti tlustí, ale v originále udělali písničku Jede mašinka, jo? Je to taková, pokud je znáte, zajímavá kapela. My jsme spojili ty Crash Test Dummies s tím Sentexem a vyšla nám z toho věcička, kterou jsme nazvali Medvídek.
a druháků. Prvňáci, druháci už vám zpívali, teď vám zaspívají třeťáci a čtvrťáci. Nejprve vám zaspívají třeťačky a čtvrťačky holky, tak já už je poprosím, aby přišli. Po nich vám zaspívají třeťáci a čtvrťáci kluci. Holky vám zaspívají písničku z komedie století, která se jmenuje Sladké mámení. Tak to byly holky. My neopomeneme ani žádného kluka, kteří jsou schopni zpívat, takže já teď poprosím třeťáky, čtvrťáky, kluky, aby přišli. A ti vám zaspívají písničku o tom, jaká je to pohoda, že se nemusí na vojnu. Ono se teď zase kolem toho, co si děje. Když se verbáčí zíhem a zemře a holky a v polích místo bavlny teď rostou podlávky, z peskými silnice vidí zimu jáky, jak málejí se v trávě a louskají buráky. A jeden.
Teď budou ještě následovat, já jsem vám přibyl 6 písniček na flétnu, tak budou následovat ještě 3 písničky na flétnu, ale tím netvrdím, že už je konec. Tak flétnaři, bude to písnička pod naším okýnkem, kterou vám zahrají začátečníci a zaspívají ti zkušenější. Další písničku vám opět zahraje Radimek sám a já té písničce řeknu jenom tolik. Je to písnička, já mám vždycky takovej ten cíl, když ti čtvrťáci odchází, co by tak zhruba mohli zahrát. Já tomu říkám takzvané maturitní písničky. To znamená, vždycky jim říkám tohle, když zahraješ, až budeš odcházet, tak složil ve flétně maturitu. Takže Radimek teď zkusí složit maturitu už ve 3. třídě písničkou 4 koně jdou. Já vám děkuji za potlesk, ono ne všechno se samozřejmě povede poprvé. Čtvrťáci vám zahrají písničku, je to poslední písnička na flétnu. Je taková staršího data, byla složena v 17. století,
složili Gasparo Zanetti a jmenuje se La Mantovana. Vážení přátelé, teď už to ale pomalu, ale jistě opravdu k tomu cíli směřovat budeme. Je před námi, řekl bych tak, no ještě dost, ale holky z 3. a 4. ročníku vám zaspívají písničku, která už tak trošku s tím koncem souvisí. Ona je z pohádky a protože nás, tak jak to každý rok bývá, někteří opustí. Je to písnička pohádková, už dopředu. Já říkám taková ta, aby se třeba v tom Štemberku potom měli jak v pohádce, k tomu se ještě dostaneme za chvilku. Holky vám zaspívají poměrně známou písničku, která je z pohádky Tři oříšky pro Popelku. Yeah.
to jsme se tak pomalu navedli k tomu závěru a ještě než bude úplný závěr, my popřejeme třeťákům a čtvrťákům na tu cestu do toho Šternberka všecko nejlepší a popřejeme jim to písničkou, která je jediná, kterou už jsme hráli a kterou už jste slyšeli, ale protože ta písnička sklidila velký ohlas a na tu cestu těm čtvrťákům se hodí, tak vám teď všichni zaspívají, tak jak to bylo na té besídce v prosinci, Tomáše Kluse a písnička Cesta na cestu.
Pořád ještě nejsme na konci, ale teď v programu potřebuji dostat prostor úpravy tady toho prostoru, takže budu na řadě já. Jinak tohle byla určitě nejúspěšnější písnička tohoto roku i z pohledu dětí. Já děkuji paní vychovatelce, že ji takhle krásně nacvičila. Já jsem s tím neměl vůbec nic společného, prosím vás. Jinak, teď se tady budou dělat různé úpravy, já se jenom vrátím k tomu, že končí ten školní rok. Pro některý to bude opakování, ale mnozí z vás třeba ani nevíte, nebo jenom vám připomenu, jak ten školní rok od toho začátku vypadal. 1.9. samozřejmě zahájení nepočítám, hned 3.9. jsme měli ve škole divadlo Zlatý klíč. Od 5. září jsme jezdili plavat. Bylo nás ve škole, nebo je nás ve škole a ve školce 64 a z toho jezdilo 43 dětí plavat. Říkal jsem včera, byli tady někteří zastupitelé podívat se do školy. U nás už nejezdí jenom předškoláci, ale jezdí i ti mladší. To znamená, ti, kteří začnou jezdit vlastně v těch 5 letech, tak absolvují 6 roků plaveckého výcviku, což je 120 hodin výuky. 10. září stavěli v Družině s paní vychovatelkou lesní domky, 24. září jsme byli v Uničově na vlastivědné exkurzi, navštívili jsme Šatlavu, radniční věž a náměstí. 4.10. někteří žáci naší školy vítali občánky, 8.10. jsme se fotili, pak jste takový ty série fotografií všichni dostali domů. 9.10. jsme měli ve škole další divadlo. 21.10. jsme udělali zajímavý pokus. V projektu recyklohrání jsme pomocí brambory vytvořili galvanický článek a zprovoznili kalkulačku. Fakt fungovala. Že jo? Nečekaně jo. 30.10. jsme měli strašidelnou školu. 25.11. tady bylo divadlo Tramtárie s pirátskou pohádkou. Ten prosinec, ten je vždycky nabitej. 2.12. jsme vystupovali pro štarnovské důchodce. 5.12. jsme vystupovali u rožinání vánočního stromku. 6.12. jsme měli besídku Sokolovně, která končila těma světýlkama, pokud si vzpomínáte. 14.12. jsme vystupovali v galerii Šantovka. Já vám řeknu, já si tady za ty vystoupení, tady těch všech strašně vážím a cením. Protože když to vemete, 2. jsme vystupovali, 5., 6., 14. Jako a vystupovat v Šantovce, vy co jste tam byli, víte, že to není jen tak. Ono není jen tak vystupovat třeba v té Sokolovně, já nevím, kolik tam může být lidí. Typněte, 100, 150, to tam být může. Budu pokračovat dál. Hned 15.12. jsme byli třeťáci a čtvrťáci na exkurzi v lesnickém učilišti ve Štemberku. 17.12. jsme měli řízek s bramborovým salátem a dárky tady pod stromečkem. 18.12. tady bylo divadlo Zlatý klíč. 3.2. stopovali dětská zvířátka a krmili lesní zvěř. Byla to taková příprava. Zvolili jsme to trošku jako motivaci na vycházku s myslivcem. Ježíš, ještě jsem, kde se mi to tady vzalo. Zapomněl jsem na Mikulášskou nadílku, ještě 4.12. Ale pokračuju dál teda. 6.2. jsme měli vycházku tady od naproti s panem Králem a bylo to fakt dobrý. Paní vychovatelka chválila, děti s tím byli taky spokojení, umí perfektně vykládat. 6. února jsme měli v rámci programu Ovoce do škol ochutnávku exotického ovoce. 14. února byl dětský karneval a babský bál. 17. března jsme měli ve škole divadelko z agentury Jana. 1. dubna jsme vynášeli morenu. 10. dubna si v Družině pouštěli po potoku lodičky. 15. dubna jsme byli na exkurzi zase ve středním odborném učilišti lesnickém. 21. dubna tady bylo divadlo Tramtárie s představením Hufo z hor. 23. dubna jsme se fotili na tu společnou fotografii, kterou máte doma. 13. května jsme malovali s malířem panem Dostálem z Přerova.
22. byli třeťáci a čtvrťáci, 22. května byli třeťáci a čtvrťáci na dopravním hřišti, kde čtvrťáci dostali průkaz cyklisty. 1.6. mladé děti tady v tomhle časopise, který se jmenuje Tvořivý Amos a vychází jednou za čtvrt roku, byly zveřejněny 2 naše práce 2 našich dětí. Takže byli jsme i v časopisu, abyste věděli, se dostane všude, když na to přijde. 4.6. byli třeťáci a čtvrťáci na výstavě Leonarda da Vinciho v Šantovce. 10.6. jsme byli na finále soutěže s Domem dětí. Nám sem jezdí z domu a dětí a mládeže pán Spaník a děti soutěží v netradičních hrách. My jsme v tomhle trošku handicapovaní, protože babická malotřídka má třeba až do 5. třídy. Štemberáci, co soutěžili, tak mají taky vlastně i 5. třídu, protože první stupeň je vlastně až do 5. My tady máme do 4. Mám tady celkové pořadí za letošní ročník. Chlapci 1. až 2. ročník, 1. místo nesl Stajonáš Štarnov. Děvčata 1. až 2. ročník, 2. místo celkově Tereska Stejskalová Štarnov. U chlapců 3. až 5. ročníky na 4. místě byl Honzik Šperlík. Děvčata 3. až 5. ročníky, 1. místo Urbánková Aneta. 2. místo Nesrstová Sofie. 3. místo Šimčíková Natálie. 4. místo Zahradová Běla. Jinak obhájili jsme prvenství z loňského roku. Loni jsme to vyhráli, letos jsme to vyhráli znovu. 17. a 18. června jsme byli na školním výletě, o tom mluvit nemusím, to víte všichni. Dneska jsme tady měli divadlo Zlatý klíč, přáli si ho někteří žáci 4. ročníku, protože tohle divadlo je mu tak pro zajímavost. Dneska jsme se o tom s tím hercem bavili, tak jsme se shodli na tom, že jsem jezdí 22 let. Hrávat. Dneska ještě teda máme závěrečnou besídku, to je zrovna svědky, pak máme rozloučení ze čtvrťáky, to bude taky dobu, pak si rodiče budou sednout do jídelny a musím ještě připomenout, paní vychovatelka mi říkala, prosím vás, 25. ve čtvrtek bychom chtěli jet s družinou na cyklový let do Hlušovic do přístavu. No, napůl ne. Chceš komu ještě něco říct? Nemůžeme mluvit, vidíte, zdecinovaný. Mají to, prosím vás, na lístku, takže ve čtvrtek družináři. Pokud si vemou kola, v 1 by se vyjíždělo a ve 3 bychom byli tak plus minus zpátky. To, co jsem vám tady teď řekl a přečetl, to bylo 38 položek. 38, co jsme absolvovali za těch 10 měsíců. Jinak prosím vás, další věc ještě, ať víte, třeba je to zajímavé. Věřte, že pokud si budete dneska rodičové sednout tady do jídelny, po tady té besídce, tak když spočítám třídní schůzky a veškeré posezení, tak to bude v tomto roce po 6, co si takhle budeme. Beru třídní schůzky, beru konzultace a tak dále, kdo absolvoval všecko, je to po 6. Další věc, odejde nám 9 čtvrťáků, přijde 8 prvňáků. Bylo nás 29, je to nejvyšší počet dětí za posledních 25 let, co jsme tady měli. Měli bychom mít 28. Děti mohly chodit do kroužku. Já děkuji paní učitelce za 2 kroužky, které vedla. Vedla kroužek sportovních her a vedla ve školce anglický jazyk pro předškoláky. Já jsem vedl flétnu, šachový kroužek vedl inženýr Coufal, počítačový kroužek vedla inženýrka Zuzana. Jenom abyste věděli takový ťuknutí do plesu. Doplatek za výlet, který jsme absolvovali v tuto chvíli, činí 6147 korun a není zaplacený autobus, který bude plus minus za 10 000. To je ta věc toho plesu.
u kterého občas jsme. Jsme zapojeni v programu Ovoce do škol, jsme zapojeni v programu podpora technického a přírodovědného vzdělávání v Olomouckém kraji, jsme zapojeni do programu recyklování, prosím vás, pořád sbírejte baterky, jak se vám doma pokazí mixer, doneste ho do školy, pořád to sbíráme. Jsme taky zapojeni do programu Víčka pro Matiska Nováka. Matisek Novák je malý kluk, který je těžce nemocný. A my ho podporujeme tím, že ve škole sbíráme víčka a tím mu přispíváme na pomůcky, které on potřebuje. Takže tady tohle všecko my v té škole za ten rok stihneme. Stihneme se samozřejmě ještě i učit. Jenom, abyste třeba věděli, mám tady takovou poslední poznámku napsanou, že kdybych tady postavil pedagogické pracovníky dnešní školku, a kdybychom se vrátili o 2 roky zpátky, tak by ze všech pedagogických pracovníků tady stál jenom já a paní vychovatelka. Před 2 lety nastala taková změna, že další 4 pedagogičtí pracovníci se za ty 2 roky změnili. Změnila se taky jedna školnice, to znamená, z 8 lidí jsme za 2 roky vyměnili 5 lidí, co se týče školy a školky. Jenom abyste věděli. To je tak zhruba všecko. Já jsem chtěla, abyste to věděli, on si to třeba člověk neuvědomí, jo? Co všecko s těma dětskama děláme, nebo co jsme všechno schopni udělat. Proto to tady čtu. Já teď poprosím čtvrťáky, aby se přesunuli tady dopředu všechny. Míšu poprosím taky, Míša má zápal plic, nemáme tady Paťu Lenharta, který je nemocný. Pokud jsem doteďka mluvil o tom zdecimovaném kolektivu, tak to tady prostě vidíte. Tohle jsou čtvrťáci, kteří nás opustí. Co se tady naučili, jste viděli sami. Já doufám, že se jim tady líbilo. Teď už jsem se mluvil dost. Paní učitelko, zkuste taky něco říct. Takže dneska, nebo téměř dneska, už jsou to skoro 4 roky, co jste sem přišli do Štárnovské školy Prah. A učili jste se tady číst, psát a počítat, což jsou všechno základy, které vy už dál dle svých možností musíte rozvíjet. Já vám přeju, aby jste bojovali se vším tak statečně, jako například s tvrdým a měkkým. Někdo míň, někdo víc, abyste vybojovali to, co opravdu chcete. Být fotbalistou, toho tady teda dneska máme zrovna. Taky ještě dál. Tak. Nebo například veterinářkou, i paní učitelkou, alebo i prezidentem. Všechno je možné. Já doufám, že Štárnovskou školu si ponesete hluboko v srdci, nezapomenete na ní. A že jakmile se řekne základní škola, tak se vám jako první vybaví tyto 4 roky a potom až Šternberská zeměška. Já jenom k tomu dodám, tento rok je ještě specificky jednou věcí. Mezi žáky této školy jsou poprvé děti, jejichž rodiče jsem tady učil. Jenom tak mimochodem. Tak dlouho už tady jsou. Tak, a já s vámi jsem trávila 5 dní v týdnu, sice jenom 2 roky, ne úplně od začátku, ale byli jste takový ti první, když jsem se nastoupila, takže určitě i nezapomenutelní. Takže vám přeju krásné prázdniny a 1. září, až se zbudíte, tak vykročit pravou nohou a aby se vám všecko dařilo tak, jak dodnes. Já k tomu dodám ještě jednu věc, já se tomu samozřejmě s paní vychovatelkou přidávám. Všichni jdete na jednu školu, všichni, co jste tady, jdete na jednu školu, všichni jdete na druhou zeměšku do Šternberka. Paťa nehrádka, všichni, co jste tady. Takže přeju vám, ať se vám v tom Šternberku líbí, ať se vám v tom Šternberku daří, ať máte stejné známky, jaké třeba budete mít na vysvědčení, plus minus za ten týden. Vždycky dáváme dětem na konci, nebo těm odcházejícím čtvrťákům vždycky dáváme knížku. Letos jsme udělali změnu, letos dáváme kytku.
Takže děti dostanou kytku, a protože to bude kytka velká, byla to knížka, která vám tady nejvíce chyběla. Tak je to dokonce, a nejvíce jste si ji oblíbili za celý rok. tak je to dokonce celá kytice. Takže začneme od holek. Sofinka. Tak, Sofinka, ať se ti daří. A přijďte se za náma podívat. Jsou do té vysoké školy. Jenom abyste věděli, paní učitelka to pojala letos opravdu pěkně. Další knížka je pro Honzíka Šperlíka. Je tady napsáno Jan, J jako jistý, A jako aktivní, N jako nespoutaný. A mluvčím, tak to už je to tam. No a paní učitelka se neopakovala, další knížka je taky pro Jana a tenhle Jan má být jako jasnozřivý, A jako aktivní a N jako nadaný. Takže tohle jsou naši čtvrťáci. Mně je to vždycky těžko na duši, ještě nejsme pořád na konci. Protože prázdniny budou za necelý týden. Skončíme tím, co se prázdnin týká. Skončíme tancem, skončíme veselým. Nemůžeme končit takhle smutně. Takže teď, čtvrťáci, máte knížky, klidně si je dejte tady, nebo rodičům, dejte ty knížky rodičům a já poprosím všechny, aby se nachystali na poslední, ale opravdu poslední věcičku tady toho dnešního vystoupení. A to bude věcička prázdninová. Prosím vás. Ještě až na konci. Ona nám se nabeze. Abyste věděli, o co půjde. Je to písnička pro ty, kdo, tak jak já se učím rusky, to nebude problém. Je to písnička, která se jmenuje Kanikuly. Překladu po česky prázdniny, takže děti se na prázdniny těší, já se vám přiznám, já se na ně těším taky, nebudu tady vykládat, jak mi po nich bude smutno. Takže užijte si všichni krásný dovolený, užijte si to hlavně ve zdraví. Přeju taky dětem, aby si ty prázdniny užili ve zdraví. Přeju vám, ať se tady třeba setkáme zase za rok v takovém počtu. A poslední věc, která dnes je na řadě, je tanec, který se jmenuje Kanikuly.
dnešek z naší strany úplně všechno. Teď ještě prosím vás, já poprosím všechny rodiče, aby, když budou odcházet, aby si vzali židličku a zastavili se po cestě v jídelně. Takže všichni rodiče, sraz máme v jídelně. Poprosím všechny děti, aby tady zůstali, protože my jsme se to snažili nacvičit a doufám, že se nám ta besídka líbila, že se jim to povedlo. Za odměnu tady budou mít děti pohádku, takže tady klidně můžete chvilku posedět. Nyní si tady děti nachystají židličku, bude jim puštěná pohádka a vy, rodiče, můžete tím pádem s námi se všemi být chvíli v jídelně. Vám všem ostatním děkuji moc za účast, za to, že jste přišli. Doufám, že se vám naše poslední besídka líbila a budu se s vámi všemi těšit zase za rok. Mějte se hezky, nashledanou.